No, to jsou tamhle vzadu a taky to chtějí vidět, až víc než vy, jo. Tak zeptám se ještě jednou. Opravdu chcete vidět 10 píčků? Jo! To je jenom první řada, vzadu to nechtějí vidět. Taky. Dobře, tak poslední šance, jo, zeptám se vás naposledy. Opravdu chcete vidět 10 píčků? Jo! Tak se podívejte. Takhle vypadá 10 píčků. Všichni to viděli? Věří, výčky máme za náma a postoupíme dál. Za bránou. Dotaz, chcete vidět dál žumpování anebo ekvilibristiku? Já, tam to nima běží. Dobrá, tak další dotaz. Víte, co to ta ekvilibristika je? No, vidíte, ekvilibristika je udržování rovnováhy. Jak můžeme udržovat rovnováhu? Například s vlastním tělem, jo? Umíte holubičku? Tak ukažte. Holubičku takhle, jo? Děláte holubičku a zamáváte křídílkama, jo? Nebo můžete udržovat rovnováhu tak, že budete chodit po rukou. Umíte chodit po rukou? Tak to radši neskoušejte. Pozor, to vypadá si takhle, jo? Opa! A ty myslíš, že jsem já asi? Máš pravdu, já nejsem žádný šašek, já jsem kejky. No ale, ekvilibrovat můžeme i s různými obyčejnými předměty, které potkáte běžně na ulici, jo? Jako je třeba tato kuželka. Takže pozor, nyní budete svědky ekvilibristiky s touto kuželkou. Pozor. A už ekvilibruji. Můžu ekvilibrovat dole. Na jednom postu. Můžu ekvilibrovat nahoře. Jo? Ale pozor, nejtěžší ekvilibristika s kuželkou je takzvaně a la lachtan. Víte, jak vypadá lachtan? Nevadí, já mám to ukážu. Pozor. A je to tam. Jo, lachtan ještě takhle pláce ručičkama. A vy tleskáte přeci, ne? Takovýho krásnýho lachtana vidíte jenom bol. A jdeme tady, je to hodně pohodě, my to stíhneme. My taky jdeme. No, vidíš to. A vypadá lachtan jako já, že jo? Výborně, takže dámy a pánové, holky, kluci, prozatím vám děkuji za váš potlesk, za váš smích, za ten čas ztracený tady se mnou. Loučí se s vámi divadelní a kejklířská společnost Lovce a zase někdy. Ahoj.